Íhaha, tak jsem tady na tom konkurzu. Je tady někdo? Hej, hola. No, dobrý den, vaše jméno. Prosím, Koníček Jablíčko. To si klidně proste. Já jsem René Zellweger, režisér. Obsadíme vás hned do hlavní role, tak pojďte za mnou. Jupí! Tak, a první scéna, klapky jedou. A Jablíčko, ty si stoufni tamhle na hřáčku. Sem? Jo, přesně, a jedem, a akce. Fernando, ty jsi úplně slepý. Stop! Co to je za kravinu, máme točit Kobru 11 a ne nějakou blbou telenovelu. Aha, tak můžu znova? Dobře. Tak, akce. Ču, stop! Teď to je Star Wars, máme točit Kobru 11. Znova. A akce. Dobrý, to berem. Reklama na Modafen.